Ahoj, já vás zdravím u dalšího videa z farmingu ze 13. epizody 59. z Orby, jak poznáte z videa. Nastala už 11. sezóna, což znamená, že to je sezóna řepková. Dělá se třetí pole, kde bývá většinou kukuřice. Je to tadyhle pole 46. Ne? Jo, říkám to správně. Jo, uděláme teďka tadyhle do toho kraje tadyhle a potom se rozsekne a bude pokračovat po celém poli až do konce. Jsem myslel, že to včera stihnu, ale bohužel jsem to nestihnul. Jinak máme nějakých necelých 650 tisíc korun nebo dolarů, takže 600 tisíc a 50 tisíc nám zbývá na tu silážní jámu, na kterou teďka momentálně šetřím. No a potom se bude šetřit na pole. Na trávu kravína a potom bych chtěl ještě šetřit potom na jedno pole a už bychom potom trošku rozšířili, potom bychom rozšířili o další třeba o jednu plodinu a víc teda.
pole, dej to dolů. Já to otočím. Jo, to se nebojte, to se mi nestává jenom ve videu, to se mi stává i mimo video. Tyhle ty věcičky. Já jen koupnu. Ne, tak to napůl, tak to je to, až to. Přitom jsem mačkal tlačítko na spuštění pluhu. Už je to v pořádku, můžeme vyrazit. Jako naštve to neříkám. Obzvlášť, že se pak otočíte v půlce lajny a potom zjistíte, že daný příslušenství nemáte nahoře nebo dole takhle. A tak já se to pak většinou, když to je za polovinu, už tak se to snažím prostě dojet dolů a otočit to, no, bohužel, stává se. Jinak nám ještě zbývají 4 pole zhorát, takže teďka jsme zhruba před polovinou.
ranní kávička musí být. Bez toho nemůžu fungovat, bez kávičky, takže natáčím to teďka do poledne. Natáčím to teďka dopoledne, takže mám odpolední, takže až bych přišel z práce, pak to video uploaduju teďka na internet potom, až bych přišel. Jinak už máme na skladu nějakých 8500 litrů hnoje, takže potom si taky bude čas se kupovat. Buď to bych chtěl sehnat siliasku z Korbo na hnůj, bych chtěl očukovat hnoj siliasku nebo Tatrou, už je jedno. Co jsem to ještě chtěl říct? Jo, a nebo že bych chtěl koupit normální, bych to hnojil traktorem a hnojil bych to RUR sítku, teda bych to hnojil. Ale jako kdyby byla liaska nebo něco, nějaká ta trubka 815, bylo by to zase pro ty videa trošku něco jinakšího, trošku nějaký traktor.
Jo, jinak jsem teďka trošku aktualizoval stránku webovou jakoby hlavní muzeum, co vlastním jakoby za techniku a vlastnil. Jo, je tam prakticky technika od prvopočátku, co jsem začínal, až po současnost, kterou teďka jako vlastním. A když tak dám pohled z kabiny od zvenku. Pardon. Jo, ať vidíte prostě i to pole, jak to vypadá. A většinou už to z vás zná ze siláží. Jak to pole, nebo spotek, když to posílám na YouTube stránku. Jo, tohle to pole má nějakých 7, přes 7 hektarů, tohle to. To je takový největší pole, co zatím mám. No já jsem myslel, že teda, že to většinou stihnem. Začnu i trošku dál do toho videa, ale jak to asi tak vypadá, že to bude tak akorát. A možná úplně ke konci to tam tak vypadá, že to stihnu.
já mám pak právě naplánováno, že až já si budu kupovat nový traktor, neříkám, že ne hned, protože to absolutně teďka v plánu vůbec není. Takže tady ta 120 by byla pro brigádníka, který se občas chodí. Takže by tady měl i svůj traktor. A já bych ho měl občas třeba jako náhradní, třeba kdyby se posrala, když to řeknu takhle, třeba nějaká ta 160, že jo. Ale nějakou tu 160 teďka absolutně říkám, že vůbec neplánuju. Teďka je přednější silážní jáma, potom jsou přednější nakoupit dvě pole. Potom příslušenství na snáže a i na snážní balíky, takže tam teďka bych ten nový traktor rozhodně neplánuju, protože to jsou další investice a já si zatím vystačím tadyhle se 120, i když za chvilku bude mít nalítaných 1000 motohodin. Takže jako já nepotřebuji mít každých 100 motohodin nový traktor. Základ máme dole, můžeme vyrazit. A blíží se pomalečku konec epizody. Nastává půl hodinka pomalu. Já se s váma budu pomalečku loučit. A zase něco málo se udělalo. Teď neudělalo se toho. Udělalo se toho. Hlavně, že se neudělalo vůbec nic. Se zase jako... Musíme brát potaz, děláme tadyhle kraje teďka. A já si pak tadyhle plochu užiju až. Takže jo, já se s vámi dál rozloučím. Nastala půl hodinka už. Takže já vám děkuju za zhlídnutí. Sledujte facebookovou stránku, sledujte i webovou stránku. A u dalšího videa čau.